Honzo, v posledních zápasech jste si moc radosti neužili, tak měla dnes ta děkovačka o to větší grády? Tak za prvé bylo důležité, aby jsme získali ty 3 body a pak bychom si mohli užít následnou tu děkovačku. Ta děkovačka byla i po těch neúspěšných výsledkách, protože fanoušci za náma jezdili, podporovali nás neustále, za to bych jim chtěl poděkovat a dneska opět vytvořili fantastickou kulisu a ty 3 body jsou jejich. Přesto ještě, když se vrátím k tomu období, kdy jste 4 zápasy čekali na výhru, vy na to nejste úplně zvyklí, tak jak jste to kousali přímo v kabině? No tak kousali jsme to interně a samozřejmě jsme si k tomu pár věcí řekli, samozřejmě trenér a pak i mezi náma hráčema to kolovalo, takže nám ta situace nebyla jedno. Na jednu stranu jsme hráli s obrovským světovým gigantem a snažili jsme se hrát otevřenou partii a to skóre prostě bylo velice špatný nebo bylo šílený a prostě teď nás čekal ligový zápas a chtěli jsme najít na tu vlnu a to se nám dneska podařilo. Teď už těm pozitivnějším věcem, dával jste gol na 2-0 hned po startu druhé půle. Věděl jste hned, že budete s tím zakončením čekat, protože to vypadalo, že jste v podstatě všechny vyřadil ze hry tím naznačením. No tak já jsem nejdřív chtěl střílet z toho druhého dotyku hned, ale obránci hráce mě to zavřeli ten prostor, takže jsem čekal do poslední chvíle, jsem si to na levou nohu a není problém pro mě, aby zakončili levou nohou a mířil se na přední tyč a golman byl na to krátký, takže si myslím, že důležitý druhý gol, aby jsme se uklidnili a myslím si, že jsme ten zápas pak kontrolovali. Připravil jste několik obrovských šancí pro své spoluhráče, nebo jen to trošku vyčítat, že vás obrali o asistence, protože to byly 100% šance? No, máte pravdu, tak na jednu stranu, když jsem šel sám na bránu, tak jsem měl střílet, ale prostě pak by se asi vyčítal, že kdybych to náhodou nedal nebo bych to špatně řešil, tak Šulo tam byl úplně volný a já prostě v tomhle tom nemám problém prostě nahrát, nebo když jdem sám na bránu, tak nemám problém prostě nahrát a Šulo to nedal, ale naštěstí nás to nestálo zápas a body, takže si z toho asi uděláme jenom legraci, ale pro příště, aby jsme tyhle ty šance proměňovali, protože by bylo už de facto po zápase. Díky moc. Taky děkuju, naschledanou.